Čaute lidi, je tady pátek a další video, tentokrát pro holky, asi nakupovací. Dneska jsem trošku smutná, tak jsem si řekla, že natočím video, že mě to rozveselí, že vám ukážu, co jsem si koupila za leden a únor, nebo co jsem třeba dostala. Myslela jsem si, že je toho míň a je toho dost. Je tam nějaká kosmetika, nějaké oblečení a jedna kabelka. Takže dáme se do toho, asi začnu tou kosmetikou, co jsem si koupila. Tak začnu asi čistící. Já miluju slevy, miluju všechny tady ty jako levné věci a nejlepší, když je to levný a ještě to funguje, což je úplně bomba. A příkladem takový je první věc, což je vlastně tady ten čistící gel. Je to Isana, je to vlastně značka, privátní značka Rossmana, stálo to 40 korun a je to odličovač očního make-upu a čistící gel. A na to jsem si teda ještě koupila takovouhle houbičku. A možná, že to znáte, mají to v tu, ty houbičky, to se prodává po dvou. Za 30 korun to mají v DMku a já vždycky ve vaně večer vlastně namočíte tu houbičku, dám si tady na to tady ten gel a umyju si s tím, odličím si s tím i oči, i vlastně celý obličej a je to úplně super, vůbec to nepálí do očí. Jako za těch 40 korun fakt super a já jsem hrozně suchá jak treska. A po všem mívám jakoby napnutou pleť a prostě mě to pálí a tohle to je fakt supravý, takže vřele doporučuji růžovej, tady ten, mají tam i asi i jiný druhy, ale tenhle ten je supravý. Tak, houbičky teda tam jsou dvě, stojí 30 korun, jednu jsem dala sekře, ona když teďka je vlhká, tak je měkká, ale ona když uschne, tak je úplně tvrdá. Tak to mám takhle, potom jsem si koupila, to byl trošku krok vedle, ale bylo to levný, takže jsem si říkala, že to musím mít. To je taky na čištění a to je vlastně rozjasňující čistící péče, pleťová voda od L'Oréalu, to vypadá takhle. Ta stála 50 korun, byla v akci, na ký mají snad kolem stovky, je toho 200 ml a ta jsem si říkala, tak ta bude rozjasňující, tak bude jako hydratační a takhle a je pálí, hrozně pálí, když se dostanu blízko k voku, jo, není to úplně jako kauf století, ani zkoušela jsem se s tím i odličovat a to je taky jako na nic, nevím, asi do potřebu, nebo sekře možná i zkusím, aby si to zkusí, jestli to bude dělat dobře a uvidíme, no. Tak a potom ještě taková čistící voda, mám tady micelárku, já jsem to nikdy nepoužívala, nikdy jsem to moc jako nerozuměla, nebo nepřišlo mi to zbytečně, že jsem si říkala, jak se dá vodou odličit, pro mě furt je takový, v hlavě mám někde, že odličovací prostě záležitost musí být takový mastná, nebo třeba ubrousek, nebo něco takového. A dostala jsem od kamarádky, protože jí to nevyhovovalo, což jako je vtipný, že dostala jsem prostě tady tu vodu, micelárku od Balej, stojí stovku, v DMku samozřejmě mají dva druhy. Tady ta je pro smíšenou a citlivou pokožku a pak mají ještě pro suchou. A fakt je to fakt je superová. Já vůbec, ona, ta moje kamarádka si stěžovala, že jí pálí do očí a že jí zůstal mastný film. Jenže já tím, jak jsem suchá, tak se to všechno vsákne a je to jako dobrý. A všechno se s ní odličí a v očích mě nepálí, takže to je asi jako kus od kusu, jak, co komu vyhovuje. Ale jako za stovku 400 ml a už ji mám dlouho, už ji mám skoro vlastně 2 měsíce a jako furt je tam dost, takže myslím si, že je dobrý. A jestli si budu kupovat ještě někdy micelárku, tak určitě tohle a nebudu testovat žádný jiný. No, dneska, dneska jsem bohužel opět navštívila DMko. A protože jsem smutná, tak jsem si musela udělat trošku radost. Takže mají tam nový přípravky na vlasy, zase z těch baleácký privátní značky. Koupila jsem si tohle, je to teda stylingová emulze, je to na kudrnatý vlasy, moc hezky to voní. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. To vám pak když tak dám vědět. Ty balácký věci na vlasy mě docela vyhovujou. Já jsem měla kdysi takový tužidlo na kudrnatý vlasy, ale ono se mi z toho utrhlo vlastně ten, jak to dělá tu pěnu, ten vlastně takový ten nástavec a prostě se to někde ztratilo a bez toho to nešlo používat. A oni, já už to tam nemůžu najít, prostě on to už asi neděje. A ta pěna byla superová a ta stála taky asi 40 korun. Tohle stálo teda pajdu, nevím, jestli jsem to říkala. Tak, potom ještě v DMku jsem si koupila teda takovou blbůstku, já miluju značku Dermacol, všechno je jako líčení, je suprový, jediný, co mě asi rozčiluje, tak jsou jejich stíny, protože dělají hrozný barvy, samý modrý, zelený a fialový a takový, který jako nenosím. No a koupila jsem si tam, teda vypadá to takhle a je to tuhý parfém.
Takhle to vypadá. Je to teda takový, vypadá to jako stíny. Asi tam není nic. Nevidím to tady. Prostě takový klasická jako velikost prostě stínu. A mají pět vůní a je to tuhej parfém. Já jsem si teda, ono to je podle té řady Aroma Rituals. Takže to je stejně voní jako ty sprcháče a tady to je Black Sherry. A je to úplně superový, prostě si takhle dáte trochu na prsy, tak jakoby masnější a dáte si prostě na ty pulzní body. A je to teda úžasný. A já miluju ten jejich sprcháč, belgická čokoláda, je to pomeranč čokoláda a to tak krásně voní. A to nedělají, oni mají všechny, oni mají tady to mají limetkový, mají to melounový, ještě měli nějaký, nevím. A prostě nemají tu čokoládu, ale to je jako super. Fakt blbost malička, ale já ji hrozně potřebovala. Já si pamatuju, že já jsem asi třeba před 10 lety měla jakoby parfém, který byl v krému. Normálně to vypadalo jako krém na oči, ale byl to parfém a hrozně dlouho to vydrželo a bylo to úžasný. A vůbec nevím, odkud jsem to měla nebo odkud jsem to dostala a kdybych to měla, tak bych byla ráda, tak jsem chtěla vyzkoušet tady to, tak na to bude dobrý, snad mi to nebude dělat nějaký fleky nebo něco. Pak, co jsem si tam koupila teda, teďka jsem si říkala, že bych si zkusila začít dělat umělý nehty, ale ještě než vlastně objednáme se ségrou, si chceme objednat tu sadu na ty gelovky, všechno tu lampu a tady to všechno, tak než se do toho pustím, tak jsem zkusila blbůstka, zkusím to normálně nalepovací nehty v obyčejní, prostě z Lidlu 60 korun, taky jako bílý jsou, různý velikosti. Myslím, že jich tam je 40, jich tam je a já jsem si je koupila, už je mám týden doma. Já jsem si myslela, že je u nich lepidlo a bohužel není a já furt jsem nebyla schopná si koupit to lepidlo, takže jsem si dneska koupila lepidlo, koupila jsem si to lepidlo, obyčejný takhle prostě 40 korun na nehty, tak dneska to zkusím. Zkusím něco vytvořit, no a když tak ne, tak to sundám a zase budu mít svoje obyčejní. Pak slavný krém, o kterém jsem mluvila v minulém videu, a to je depilační krém od Balej, takhle je malej, 50 ml a dělají i velký. Je to vlastně takhle jako krém a taková jako stěrka, tu stěrku to já vůbec nepoužívám, vždycky si ji schovávám, nevím na co, ale ta je úplně jako k prdu. No a jak jste prostě viděli v tom videu, tak je to dost jako agresivní. Oni mývali i takový hodně takovejhle krém, ale hodně jako na citlivý místa, jakoby na obličeje, jo. A nevím, a mělo ho, Rossmann ho měl i DM-ko a teďka ho prostě nemají nikde. Takže já jsem si vzala tenhle a on asi bude spíš jako na nohy, do podpaždí a takhle. A tak já to zkusila na ten obličej, no. Tak nechám si ho a stál asi pajdu, takže jako 40 korun, takže jako taky kauf jako blázen. Tak, pak tady mám svůj teda milovaný Lidl. Já miluju tu jejich kosmetiku a všechno možný. A jestli sledujete třeba D-test nebo takhle, tak když si dělali, porovnávali krémy jakoby proti stárnutí na vrásky a tohle. A já, protože už mi není 17 a už ten můj věk se mi začíná vtetovávat do té pleti, tak jsem si tam koupila krém, už stojí 60 korun z Q10. A v tom D-testu oni vyhráli proti krému prostě od Vichy a všechny tady ty drají za 2000 záležitosti a tohle. Tak já už tady ten už mám teda deal, to je noční z Q10, taky 60 korun, ten je takový, on teda moc nevoní, je takový šedo, vypadá to trochu blátivě, není úplně bílej, už ho tam moc nemám, ten už mám deal. No a právě jsem si teďka říkala, že bych měla tu sadu jako doplnit, takže jsem si koupila Dayn, on vypadá takhle. Je to ta jeho tam 50 ml, tak je 60 korun. A oni sami o sobě jsou superoví, jako, ale pro mě prostě nevyhovují dohromady. Já když se namažu večer nočním ráno, jo, tady tím denním, tak já jsem prostě mastná jako langoš a úplně se celá lesknu na to, že jsem, takže já buď jsem brutálně suchá a tady potom jsem brutálně mastná, jo, takže je potřeba asi používat jenom jeden a k tomu jiný nějaký nebo prostě nevím. No a ještě jsem teda, protože se mi dělaly vrásečky kolem očiček, tak jsem si koupila k tomu, ten stojí taky myslím 60, norma oční krém a ten jako, nepřijde mi, že by něco dělal, jako je to docela příjemný, akorát, že musíte opatrně s těma očima, já vždycky večer si to nandám a
ráno, občas mám zalepený oči potom, že se mi to prostě dostane nějak blízko k tomu oku a není to úplně ráno pohodlný, ale večer nepálí, jo, tak ještě mu dám trošku šance. No a pak, koupila jsem si tam úplně kauf jako blázen, já byla prostě přišel leták, a já jsem si říkala, tak co jako si tam kouknu se do letáku, co tam mají zajímavého. A měli takový ty spa výrobky, takže taky ty houby na mytí a různě ty dřevěný, ty kartáče a tohle. Já jsem to nějak vůbec neřešila, vůbec mě to jako nezaujalo. No a měli tam nějaký ty doplňky měli každý za 35 korun. No a měli tam mezi ním i kartáč na vlasy. A že ty kartáče většinou jsou drahý, nebo dražší, že třeba 200 samozřejmě vejš, aby to trochu drželo ještě na ty mý vlasy. Já potřebuji prostě pořádný kartáč. A já mám Tangle Teaser a on jako mě roztěšuje dobře, ale já jsem si koupila takový ten jenom ten do ruky a mě prostě rozčil několikrát, já se třeba rozčesávám a ten hřeben se mi zasekne v půlce hlavě a jak chci dál, tak mi vylítne z ruky, jo. Takže bych potřebovala ten Tangle Teaser, ale s tím prostě klasika držátko. No a koupila jsem si tam kartáč, prostě za luxusních 35 korun. Klasický takovýhle dřevěný kartáč, tady teda byla nálepka, tak ještě to není umytý, jo. A je suprovej, čekám teda, kdy vypadne tady to, ale furt to drží, jo, myslím si, že za 35 korun dobrý, jo, a že je i docela jako velký, tak ten je hodně v pohodě, no, ale taky nemají ho tam pořád, no, a nevím, proč už nemají teda v Lidlu tu svoji normální kosmetiku jako dekorativku. Oni teda ty stíny nebyly nic moc, ale třeba ty laky na nechty byly superový. Ještě chystám udělat video jenom na věci z Lidlu, co mám. Na všechny věci z Lidlu, co mám, i jakoby hadry, i kosmetiku, i prostě mám nějakou právě tu dekorativku, tak to vám chci ukázat. Tak třeba ty laky, ty byly perfektní, teda až na jeden přešlap mají takovou pěknou zelenou. No a teďka už vlastně se dostávám k tomu oblečení, já jsem nic jako účelně nějak jsem nekupovala, měla jsem teda jediný, co jsem teda fakt potřebovala, tak bylo ponožky a mě se nechtělo moc za ně zase utrácet, a takže jsem jela do Pepka. Pep, co se to píše, vím, že teda je v Ústí a tady v Praze žije na Hájích a mají tam strašně levný prostě hadry, většinou pro ženský mývají jakoby toho míň a hodně třeba pro děti a do domácnosti věc a hrozně levný, fakt jako superový. Nakoupila jsem si tam ponožky, vlastně tři jakoby balení a oni tam měli, nemusíte se bát, jsou čistý. Ponožky prostě troje, takhle jako, buď mají, já mám tam ty špinavý, ale tady ty jsou prostě takhle šedivý, jakoby s růžový, s tou špičkou a s tou patou a ještě tam jsou snad se srdíčkama, takhle šedivý a růžový srdíčka, anebo myslím, že puntíky. A ty troje ponožky stály 42, což je super. A pak tam měli ještě takovýhle taky jakoby kotničkový, úplně černý, bez ničeho obyčejný. Tady ty stály 42 a ty černý úplně bez ničeho stály 29. A jsou jako superový, nepotí se v nich noha. Myslím si, že já nechce se mi do toho nějak jako investovat. Myslím, že to je stejně jako jednou těch ponožek, pokud to není úplně igelitka. A prostě za ty prachy jako bombový, no. A potom jsem si teda koupila ještě, já jsem dostala od ségry k Vánocům poukázku do taka za 5 kilo, takže jsem si ještě musela dovybrat. A já jsem tam byla jenom s babičkou a vtipný je, že jsme si s babičkou koupili úplně stejný mikiny. Takže vypadá to takhle, mikina prostě taková jako modrá, tmavě modrá, vepředu je přesto přešitej takovej červený, jakoby takovej hábitek a mně se to hrozně líbilo, já jsem si to teda ani neskoušela. Takový jako oxfordský styl mi to přišlo, nebo takový ti prostě šprti do školy, že to bude dobrý, jo. No a na tom těle moc mi to jako nesluší, nevím, nedělá to úplně jako dobrou službu. A vtipný je, že já mám strašně maličkatou babičku, moje babička má ani ne 150 cm, asi 50 kg, takže já jsem proti ní jak matrona. No a já, a ona tam byla se mnou a že se jí to líbí a že to chce taky, takže máme s babičkou úplně stejnou mikinu. A vtipný je, že já mám teda velikost XL a ona má S-ko. Jo, takže vnučka XL a babička má S-ko. No, tak to mám takhle mikču. A pak teda ještě tady ten svetr jsem si kupovala, ta mikina stala 300 páď, tady ten svetr ten stal asi 180, to je takový ten děrovaný hodně, obyčejný dlouhý svetr, ale jako mi se líbí, dneska mi ho chválila kolegyně v práci, tak asi dobrý. A takže to jsem přešvihla tu 5 kilo, jsem si samozřejmě doplatila ten zbytek.
A potom mám teda Segra, zase jsme byli na tom, na Smíchově, to je úplně peklo tam. Tam velký Tesco, že jo, velký to FNFko. Měli tam miliardu slev, já říkám, jsem opatrně. A koupila mi tam Segra sukni, že prý, abych nebyla smutná, tak mi koupila takovouhle sukni. Stála 150 korun, což je úplně super. A myslím, že ji budu moct nosit ještě tak teďka, jako když je zima s nějakýma punčocháčema nebo to. Tady je takhle poutko. Za 150, no prostě dobrý, suprový. To mě fakt udělalo radost. A ještě takový úplně obyčejný černý kalhoty, takový s trochu elastanem, takže se to natáhne na tělo, jsou dole úzký. A ty stály 2 kila, takže úplně suprový, takže za 350 sukně kalhoty. Takže super, suprový nákupík. A teďka jsem si vzpomněla, že mám ještě z toho Pepka jedno triko, takže ještě vám ho ukážu. Tak čau lidi, jsem zpátky, takže vám teď ukážu to tričko z toho Pepka, co jsem si koupila. To stálo teda 80 korun, je to L-ko. A vypadá takhle, je bílý, s takovým srdíčkem, myslím si, že na jaro super, mám to zmuchlaný teda. A to srdíčko je z takového jako plyšového materiálu, chytá se teda na to bordel, no, ale dobrý. Za 89, myslím si, že budu vyjarněná. No a pak ještě teda kabelku, na kterou bych málem zapomněla, tu jsem si vlastně koupila sama, protože ségra má kabelku z Espritu a s takovým jako obyčejnou, takovou černou, jenom dvě krátký uši, že se nosí jenom takhle jako v ruce, ani nemůže chodit na dinosaura, což jí trochu lituju, a tak jsem si právě říkala, že bych jí mohla koupit novou kabelku, protože ta espritácká sice byla drahá, jako je kvalitní, jako by ten... Ta kabelka sama o sobě, ale ty kovy, co tam jsou, které byly jakoby postříbřený, ta všechny brutálně zrezly, ale to je hrozný, to vypadá jak, no já bych to nenosila, mně už to prostě přijde jak vytažený někde z popelnice. No a takže jsem jí koupila kabelku u Bati. Měli mega akce kolem Vánoc, že měli všechno za vlastně jakoby ty kabelky za polovinu a já říkám, hele, tak ona jako matka od rodiny, tak potřebuje větší kabelku, takže jsem jí koupila kabelku takovouhle černou, takový jako pytel, tady to má takhle dvě uši, to samozřejmě se to dá nosit takhle teda, no, možná by to šla nené s bundou, jo, a pak je tam ještě právě takhle dlouhý ucho, že se to dá nosit i jako crossbody. A mně se právě zase líbila, protože teďka všude mají ty kovy prostě zlatý, tady má stříbrný a vevnitř je hodně prostorná a jí se nelíbí, že nedrží tvar. Jenže já, jak jsem takový jako polobufetáček, tak mně se to prostě líbí, že to tam naházíte, že to je taky jako ležérní. No tak a ona prostě, že se jí moc nelíbí, nebo prostě jí nevytáhla, že jí prej rozčiluje, že se jí v tom blbě hledají věci pro malou, takže mi ji dala. Takže jsem si sama koupila kabelku, ale já bych si taky takovou koupila, já jsem na to blázen. No a to je asi všechno z mých lednových a únorových nákupů. Já jsem hrozně ráda, že se díváte, hrozně jsem ráda, že přibývají pěkně pomalu odběratelé, hrozně mě to baví, dělá mi to dobře, dělá mi dobře ohlasy a když mi třeba řeknete, že vás něco bavilo nebo nějaký slovo vás bavilo, tak je to fakt super, tak já vám za to, chtěla bych vám za to moc poděkovat. Tak mějte se krásně, koukejte, sdílejte, lajkujte a páčko!